Tak čau, tady tady Michal, vítám vás vlastně už u čtvrtého dílu mého série z War Thunder, vlastně čtvrtého dílu ze série War Thunder, takhle, a rozhodl jsem se, že to budu natáčet s komentářem, protože občas to je docela pěkný a občas mi docela i v té hře daří, což je docela zázrak, ale to je jedno, čili rozhodl jsem se, že to budu natáčet s komentářem, protože vlastně ty předešlý tři díly, co jste viděli, tak byly pouze záznamy z bitev. Já jsem to psal i do popisku, i dál jsem vždycky psal, ze kdy ta bitva byla. No nic, čili já teda se musím díl prodlužovat, uvidíme, jak nám to dneska půjde, já doufám, že budu mít docela štěstí. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme 31. března, 10:30 dopoledne. A i kanál hodně pomalý. Já jsem to zpracoval do videa. Vlastně tady v té době, co na to koukáte, tak už jste pravděpodobně to video viděli. Bude se to vlastně jmenovat sněžení 31. března. Ve včerejška je taky jedno video takový, ale dneska to bude delší. Tak jo, čím, vezmeme si tady P400 a jdeme asi na to do bitvy. Tyjo, snad se mi bude dařit, občas se mi podaří, že získám třeba 500 střelů, a občas třeba jenom jednu asistenci, ale pokaždé mě sundají hodně rychle. Všechny tady ty moje letadla, no tak... Za to dneska půjde zrovna ta první varianta, že se mi bude dařit. A na Stalingrad jdeme. Stalingrad. Air Domination. To mi nikdy moc nešlo. Napíšeme pozbuzující zprávu. Sakra. Stěhli jsme to. Prosím, že se mi bude dařit, prosím, že se mi bude dařit, prosím, že se mi bude dařit. Sakra, zase letím jako první do fakto, tak třeba jako první. Pak mě vždycky jako první rychle se střelej, to ne. A jak se získá tady ten modrý kluh, vidíme, když se, jak se zapíne tady ten modrý kluh, já bych je rád získal. Ale, ne, přestal obsazovat, sakra. OK. To je trojka. Takže 190, bullfighter, bullfighter. Tak počkejme, já letím na hovno. Alebo ne, já ještě tam otočím, uděláme ještě jednu otočku. Pro jistotu a pak se na někoho vrhneme, až bude ta bitva trošku probíhá. Ježišmarja, těch je. Oh my god. A dáme jeden pora a oni se zastřelili navzájem, sakra, my se dáme tu jak devítku nahoře. Tam padá Bowfighter dolů. Dauntless tam letí, Hellcat, Mitchell padá dolů. 109, 109. A sakra. No, na to půjde nějak. Jo, Corsair, kde bych se docela rád vzal, Corsair. Ale tamhle, ne, to je náš sakra, 109. 109 se tam daří nahoře. Bojím se, že další stěj se střel budu já. Nechci. No tak, než dám se bez boje, to ne. Tady je nějaký padák, to nechám být, 190, 110, sakra. 109 nahoře, mík. A já jsem potřeba tu 109, musím na to. Ale. Ale. Kravče teď ztratil rychlost, to bylo myslím osudový, dá asi osudová chyba. Malinký dávky poslal. Není doufám, že to za mnou. Ty vole, pořád mají tě. Hele, já chci to skoro nevít. Doufám, že to není za mnou. Ježišmarja, to je zalibro, a co tady kvěl, že pro lidi udělali jste to. Já to mám se razit. Hele, zasa. Dobře, to jsem ani nepočal, že se trefnu. Pomalý, pomalý, pomalý. Ne, já ale chci přebrat ten šanci. Nejde pro jistě přebrat. Kde? Já jsem chodnej. Náš pík. Já jsem se pejdu pakou. Ale čak. Já proč to střílo, ale bože. Zásah. Přijde, jak jsem viděl zásahy. Ale já jsem něco uniká, asi palivo to. Ale já bude to uniká. Tak na vedle.
kafka, tak to bude to, to se chtěl dát. Hele, asistence! Ještě tam u někdo je, no do fakta, tady to. Ale what the f, asistence. No, stoupej, stoupej, stoupej. Sakra. Ty vole, jak to je to vrazilo do země, když jsem přitom stoupal? To se zpomalil, aby to bylo pomalejší. Ale tady toho zkusíme dát toho nahoře. Aha, můj je tady víc. Ale štuka, zkusíme si dát štuku. Máme ten hoří, dáme ten kouří, já zkusím tu štuku. Ale what the f, asistence, ty vajíče, tam oni nasypal takový dávky. Střelil jsem mu. Ty piko, co to je tady? Asistence zase. To už je druhá asistence. To já mám půlka, no, tak to tak tady máme. 190, VF, 109, Thunderbolt, další 109, vole. Tak počeme tím, zkusíme 190, no, aby tam mají Corsair, to bych nezkoušel možná. Ale co? Dva motory jsou vždycky lepší než jeden, se někdo srazil. Pojď, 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 pojď za perku, nemáš dva motory, pojď. To se aspoň teďka nevysekám zase do země. Pádová rychlost. 180 km není pádová rychlost. To je někdo myslím na 160. Že jsme zkusili tady tu 109, 190, jo, počkejte, já jim zkusím. Počkejte. Že, to jsem to tláčko. Čekal, sedmička. Poštuje, a sakr, tady jsem moc tam neletí. Nevím, ale jste to někdo zbudně. King Cobra, to je 40. Jsme King Cobra. Já jsem tvoje smrt, to se tady otočí proti mě, než jsem dál tím svým velkým kanonem, co má. Dobro, tam by se nestane. No pojď, no už se proti mě otáčí. Ne, neotáčí, otáčí ode mě. On zkouší, když se v vracích. A sakra, někdo je tam za mnou, vidím na radaru. Přep ten radar se mnou, vidím, že je někdo za mnou. Nebo mý, on to dál chodí, ale zbytečně jsem se od něj odpoutal. Jo, jsem se zbytečně od něj odpoutal, sakra. Pískal násko. No co, ale já ho doženu. Říkám, dva motory jsou lepší než jeden a kurňa točí proti mě. Ne, já jsem ho ztratil. No jde. P63 je King Cobra. Já myslím, že King Cobra je P39. To je jedno. No, já ho třeba. Ty piko. To říkám, že to tady má ten svůj velký kam. Výška 300, dobrý. No už je tady zase. Ne, pomoc! Uhaz to, uhaz to. Pojď, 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 pojď. Korně, uhašeno, aby jsme se to třeba vrátili. No tak mám však potom ještě druhý motor. Cože? A to bylo jako co? Tak chlapče, ty jsi skončil. Jde mi péčky, šetřítku, a tenhle ten skončil. Je kousíček od spawnu, to je dobrý. Chlapče, ty jsi skončil. Já musím zkusit. Tak pojď, nejdi po tobě. Ale on už hoří? Ne, já jsem nedal. Ne, pak hoří. Už padá sakra, jsem se ho chtěl sundat. Padni. Skurně, já jsem se ho chtěl sundat, ne? Ne, jsi zatěl tak pěkně proti mě. Ne, P39 tady kouká před mnou, že je Air Cobra, ne? Cobra. Tak co, P25, tak to je 190. Co dáme? P25 hoří, PF109 dole, P400 nahoře. Zkusíme 109. 190 klesák, King Cobra je v plamenech, ty se vám asi srazili. A zkusíme 190.
Breviku. Dej tak Breviku, ne? Dej ta 190, to už musíš tak dojít. Jak 9 kouří, 110 za mnou, ale ta je přátelská, jak už se bylo pravděpodobně dávno KO. 190 kouří se spadla, co? 112, co je tady nahoře? OK. Tady to chytí ho, to sudáme. Sudáme. Zkusíme tohle. Zásah, pojď, skoro tě sundá. Ať mám aspoň asistenci zase. I ty asistence jsou dobrý. I za to jsou oceny, když získáte myslím 5 asistencí na jednou. Je to dobrý. Má to taky myslím nějaký ocen. Kudám, on dá se po mně, jak to točí. Sakra, přetočte. Teď už ztratil nám vládu. Já jsem to dobrý už, já už jsem to ztratil. Šanci. No, máme hned tamhle vzadu. Musíme helket? Ne, tady jde za mnou. Ta jde. Kurní face, přetoč si zase. Helket tamhle kouří, nebo už si možná hoří, to je jedno. A já se osm dám, pojď ještě. Tak. Zásah. To je všetka tady jaká. To je jedna. Ty pikolí zase, že ty země, ale pouze paní dole tam. Já bych si střílel, jestli mi tam pletou brání. Asi jste třeba, tak to je. Co tady bůko? Tam je někdo, tady to je hajko, tak pojď tam čas točíš. Ale to je poslední letadlo zdá se mi, nebo to je pak poslední letadlo. Ale sice v pesek je nádherný. Tyhle je možná poslední letadlo tady to. Má na rada ruku kam, že nějak blízko, ono přijde ode mě ještě 6 km. Pádová rychlost, tak to hajko. Pět kilometrů, asi to teďka točí proti mně, já tam nevidím. Vešte zoom. Proč nefunguje zoom? To by to by se mělo zoomovat. Klesej teda jako, teď se třítím ještě aspoň. Jo, si ho sudá, to zkusím udělat otočkama. Já zkusím udělat takové otočky. Hele, tady ještě jede, štuka. Tak a to sundáme. Hele, souboj bombardérů, dobrý. Wellington versus štuka, kdo vyhraje? Musíme tu štuku sundat. A ona už se spoutala? Ne, to se zavřeší. Jak to vypadá s tím Heinklem? Kde je? Máme, ale daleko. Štuka má aspoň takovou nějakou přibližnou vejšku jako já. Takže tam aspoň musím stoupat, pojď. A letíme. Rychlo stoupá, dálno se snižuje, dobrý. Výška 2000 necelí. Teď jsme v 2000 metrech. Pojď. Hele, Heinkel. A už obsazujeme, výborně. Počkám se, až obsadíme, tak pošlu číslo 6. To by dobrý, bychom ještě do té doby sundali. Pojď, vejďte, pojď. Počkat, ta štuka, ta už je out. Ale ještě dáme jej do letu. Tyko, taky let, sakra. Tak, provedeme se jako ten dělá. Kurní fit říkám zvrát. Ne, tady budeš takhle balancovat na hranici párů jejich posledů. Padnu, tak. Náš tým obsazuje oblast A. Tak myslím, že tady to jsme vyhráli. To je tady musela být hodně velká smůla, aby jsme to projeli. Thank you.
a prostě jsme vyhráli. My plný body, hlavně. Oni mají tam hned celý. Každé čtvrtě jsem se vyboural s těma dvěma letadlama. Výborně. Mám nahráno 14 minut, dáme ještě jednu bitvu. Tak co, jak jsem mal? No, looping. Já jsem to tou 40 musel dávat. Kolik? Cože? Zničený letoun 0,4 asistence, tak aspoň ty asistence. A mi se splnila, co jsem získal. Prémiový bonus a boostry nějaký. Přečíme na to. Ale vstřikování zkusíme. Ne. Co ještě nezbývá? Potah, kulomety. Panec. Dáme zase tady to. S tím se dobře lítá. Má velký kanon. Stačí pár zásahů, ale to. Krá problém je, že těch... Že to nevydrží moc dlouho s tím střílet. S tím kanonem ve vrtuli. Ale ten je dobrý pár. Tady ten. To ještě jsou kanony tady. A tady ve křídlech jsou ještě. To se nadvláda. Ne, letišní nadvládu ne. Tu nemám rád. Ach jo. No, ještě ke všemu tři letiště. Ať v tom máme jasno. Zkusíme, já bych obsadil C-čko, bejty. Nechci letět první. Ale dáme C-čko, zkusíme tam letět. Musíme to C-čko, že bychom dali. Aspoň uvidíte, jak Goro... Aspoň uvidíte, jak Goro přistává. To je asi tak jediný, co mě na té hře jde. Aha, tady už je P36. Čko, braňte. 3. Kurá, tady jich je moc, tady nebudu. No, už je za mnou. Pomoc, kluci, zachraňte mě. Chci pomoc. Obsadili jsme letiště. Nepřítel se ho nesmí zmocnit. Co? Ne. To je kudy střílí zase. Je tady za... Ty vole. A5, to je dobrý. Tohle by se mi kále chce svítat. Vyjíkaj měl za sebou do toho. Ne, zase ne do země pro boha. Ale dítě je naše, musíme ho udržet. Ty pane bože, pomoc! No, jaký Čech tady je? Já jsem rozbil vrtul, jak jsem přistal, to se nemůžu přistal. Ale pojď. Pojď, babče, ty končíš. Ne, to je lak? Já jsem rozbil, že to možná LH5, to je jedno. Ten lak, to je problém. No, je bože, nemohu trefit, ale on už je tady další. Ale A6F, to je to úplně. Proti tomu vlastně má šanci. Ne, pomoc! Jde za mnou. Ne! Tak, pozdrav. Skoč, skoč, výborně, aspoň jsem vyskočil. Aspoň jsem vyskočil. Tak, a teď se ukáže, chlapci. Já jsem udělal chybu, že jsem nešel proti tomu Hurricane. Když jsem proti němu šel, by to možná bylo lepší. Výborně, máme Bčko, Cčko, to je dobrý. Má spolupráce, ale Hurricane, to je vodné. Myslím, že Hurricane je pryč? Ne.
Bellcat 536, Apache 536, Nick, Spitfire. Ne, ztrácíme body, sakra. Pomůžeme mu. On tady za ním letí ještě Harkin, zkusme jít na toho. Nebude lehký cíl, přistává. Kasa. Schopný trefit takhle pomalu letící letadlo. No. Asistence? Ne, zničený letoun, výborně. Zničený letoun. Tady zkusím nějaká ten... Vyhol. Když já otázná pod výměrem to letadlo. Pojď, to je v ideální pozici, se to přistává. Kasa, pojď. Teď si nikdo mít za sebou. Tamhle to prostě. Tak pojď, mám ty kasa. Tady máme 190, Typhoon, a co je tady nahoře? Musím se nahoře, ukazová šipka. Ale když tam, když se začíná. Tam se tě poučím, že si s ním měnit letadlo. Vidět, je někdo vedle. Ale jak? Kdyby se na mě potom mohl pověsit. Jak jedna má, myslím, docela velký kanon, to by nebylo dobře. Ale jestli. Kde jste jako zapálil do prvního? Je za mnou. Tak jo. Uděl jsem. Tak jdeme ven. Tak ej, proč jsem neskočil? Hurricane, chlapče, končíš. Počkej. Tam ležíme si třeba buffalo. To je jedno. Ale on to napálil do země. Máme Bčko, Cčko, možná jsme ještě to Ačko. Katalina. To by mohla, možná mohl být dobrý cíl, když jsem se vyhnul potom střelcům. A i kdyby jsem spíš zkusil jsem dát tu P36, že to je přece určitě Ačka. A i za ty Katalíně jsou pověšený, nebo je tam ještě Dornier, masakra. No, vedeme a ztrátíme body, jo, to je vidět, jak vedeme. Další P36 psví, tak už si zkusíme sundat my. Ale za ní je Spitfire. A tam bude něco sundat, takže toho Spitfire. Pamatuju to jméno. Bacha! Ale dosáhnu se to, kouřím. Nebo to bylo tady ten v té čajce, Benrus, ne! To tady zasah, jo. Dneska se mi nedaří. Aspoň jsem se dostal. No mě sundal, když mám o to byl fakt tam ten ještě. Chlapče, ty končíš, co na tebe pověsím. To byl zase to, v tom Spitfire, mě sundal po druhý už. Dneska se mi nedaří. A je to vidět. A máme aspoň jeden zničený letoun, myslím, že nějakou asistenci mám. Co ještě vypnu? Ach pojď chlapče, ve Spitfire, ty končíš. A ty červený furt ztrácí bude, takže to je dobře, že máme velkou šanci na vítězství. A jo, musí ani někdo pověsit, já ho si tak. Jo, to není fér, oni všichni vítají. Ale zkusím něco dát konečně P26. Chlapče, končíš.
Kde jsou dvě, tak to je jedno, už mě nejsou tady ty první. Nebo ne, ta se možná spadne. Nebo jste nevím. Chyba. Jestli na tenhle jsem tak zásad? Asistence. Typ. Asistence. Když jsme přitáhli, tak jsme v sobě. Nic. Tak. Vlak. No, ok. Není dobrý. To vůbec není dobrý. No, to je ten vlak, že jo. No, to je to, že jste, pane bože. No, to je ztratil, teďka jsem ztratil přehled, to vůbec jste. Že? Co se zase stalo? Pojď, do ze mě, aspoň, ne, co? Ach, jdeme, bereme tenhle. A za chvilku jsme to vyhráli, takže to je dobrý. Získat Bčko je to naše. Přestaňte někdo na tom Bčku, jaká nikdo není. Hele. G4M. Má sice snadnej cíl, ale chci si na to dál aspoň jednu. Tak jo, sundáme ho a snad to bude dobrý. Tak pojď chlapče. Vlak přistává, ale já chci sundat jeho. Jak obsazuje? Já přestanu obsazovat. Jak obsazuje, pane bože? Tam nepřistál ještě. Já chci sundat tohle, ten mě sundal už asi dvakrát nebo třikrát, čili já bych ho rád taky dostal dolů. Dvoumotorovej. Tak to bude. Sakra! Co si neděláte srandu? No prčic. To není fér vůči mě. O, to je poslední. Jeden zničený letoun, dvě asistence, no to je výborný. A jeden kritický zásah. Dneska se mi nedaří, dneska se mi nedaří. Tak pojď. Výzkum. A dlouho to mám. To vypadá s tou velikou rou, už ji budu mít. Typicko 8 ze 14, no to ne. Už to potřebuje obměnit letadlo, tohle to určitě. Se blbě ovládá, pak nějaký tady z těch buffa. Vždycky jsem chtěl tady to potom. Wildcat, potom Hellcat. Wildcat by se třeba jině měl tady za to. Helke tady za to a Ekobru tady za to. Mám mít nádherný letadla. No nic, máme nahráno 28 minut, já si myslím, že to bude nejvyšší čas ukončit. Já vám děkuju za shlídnutí, doufám, že se vám tady to video líbilo, i když mě se to vůbec nedařilo, ale za to bylo aspoň trošku v pohodě a já se s váma loučím a zase někdy ahoj.